Ahoj, dobrý den, já vás zdravím. Mé jméno je Markéta Hnátová a jsem majitelkou malého květinářství Markitka květinářství v Novém Bydžově. A jestli jste se proklikli až sem, tak vás zřejmě zajímá můj hokus pokus s orchidejí. Dostáváme orchideje každou chvíli, k svátku, k narozeninám, je to asi nejrozšířenější dárková květina. A ona nám chvilku kvete, pak odkvete a nám už se většinou nikdy nepodaří, aby vykvetla znovu, pokud ovšem nemá fakt skvělý podmínky, stanoviště, všechno. Mně osobně se to asi nikdy nepovedlo, aby mi znovu vykvetla. Takže, co my s takovouhle orchidejkou, která nám odkvete? Mně tak jako napadá, že vlastně orchidej původně pochází z různých pralesů, kde žije jako cizopasník vlastně na větvích stromů a žádný substrát vlastně jako nemá, že jo. Drží se na kůře, na různých lišejnicích a podobně. Než budeme pokračovat. Já už kdysi dávno jsem zkoušela pěstování orchidejí, nebo když mi právě odkvetla, tak jsem ji zkusila vyndat z toho substrátu, kdy jsem ji dala třeba do skleněného válce s takovýma těma kuličkama, jak se napustí, vlastně namočí do vody, oni nabobtnají, že jo, hydrogel nebo něco takového, možná se to tak jmenuje. Nejsem žádný zahradník, nejsem žádný botanik, jenom mě to tak prostě napadlo to zkusit. No jo, jenomže to jsem ještě vůbec nebyla žádný blázen do kytek, úplně až tolik teda. Takže po čase jsem vlastně na ně zapomněla, ty kuličky vysychaly a nakonec to dopadlo zase stejně. Prostě se ty orchideje celý cvrkly a letěly do koše. Nicméně já chci udělat právě pokus, který jsem viděla i na internetu, takže bych to chtěla zkusit. Ostříhám si tady ty suchoše. Tyhle ty tam ještě nechám, ty ještě nejsou suchý. Očistím ty kořeny od zbytku toho substrátu a tady to má ten pěstební bal. Takže ten se pokusím sundat taky. Když vidím nějaký kořeny, které jsou už teďka škaredý, tak je dám taky pryč. Nestříhám ty zelený, stříhám takový ty opravdu se schlí, už zcvrklý úplně, opravdu škaredý. Jo. Možná si to dělejte někde venku nebo na stolečku a ne v pantoflích, aby vám to nepadalo všechno do bod. Tak. Takhle vlastně vypadá očištěný a přemýšlím, jestli to ještě možná... Já to ještě skočím opláchnout od té hlíny, jo. Mám je opláchnuto, při tom opláchování mi ještě odpadlo pár přebytečných vošklivých kořínků. Tak a co s tím dál? Mám tady připravenou, vydezinfikovanou, vyčištěnou sklenici. A teď se tam pokusím pár těch kořenů nacpat. Mě to tam nějak drželo. Klidně pár kořínků, nebo ty kořeny jsou vlastně vzdušný, jo, takže oni klidně můžou zůstat z toho trčet ven. Nemusíme je tam dávat úplně za každou cenu všecky. Tak. A teď si tam nalejeme trochu vody. Tak. Nalejeme si trošku ty vody, zhruba 2-3 cm jenom. Už je moc asi možná. To trošku odleju. Ještě trošku odleju. Tak. Jo, a takhle to necháme vlastně a ono si bude postupně odebírat. Bude se i částečně teplo, takže se bude dost té vody i jako odpařovat, čili ona bude mít i vzdušnou vlhkost. A pak až to proschne, vyschne vlastně ta sklenice, tak zase dolijeme. Budeme si to hlídat, jestli nám tam něco neplesniví. Je možný, že teď ta orchidej dostane takový trošku šok, protože vlastně ona teď byla v tom substrátu
na orchideje a najednou ho nemá a je ve vodě, takže je možný, že se nám to projeví třeba na listech, ale uvidíme. Teď si dáme randičko za 3 týdny a povíme si, jak na tom naše orchidejka zkušební bude a ukážeme si, jaký na ní jsou změny. Takže si ještě prohlídněte, jak vypadá teď a za 3 týdny se podíváme, jak bude vypadat potom. Nicméně těch způsobů je spousta. Orchideje se vlastně dají pěstovat i jako kokedami, že mají ty kořínky, ten základ mají obalený vlastně v substrátu a v mechu a jsou zavěšený ze stropů, z garníže a podobně. To jsou kokedami a další varianta je arearium, kdy to je vlastně ta skleněná, takový skleníček a může být kulatý, hranatý, ve tvaru lucerny a podobně, kterými přijdou brzo na prodejnu, takže příště si můžeme vyzkoušet i takovýhle arearium z orchidejí nebo z jiných kytiček, který mají rády vlhko. Tak jo, takže já se na vás těším příště u zkontrolování naší zkušební orchideje. Děkuji za pozornost a mějte se hezky.